Tak, dobrý den, hezké poledne, dá se říct. Já vás srdečně uvítám na dnešním workshopu Vysokoškolské poradenství v České republice mezi strategií a realitou. Workshop má smysl prezentovat studie pana kolegy Filipa Bláhy právě o vysokoškolském poradenství v České republice. Je to vlastně výsledek dvouleté spolupráce mezi námi, tedy pobočka Friedrich Ebert Stiftung v České republice a Filipem Bláhou, respektive centrem pro studium vysokého školství v České republice. A já mám radost, že ta dnešní akce se může konat, že slyšíme, jaký je vlastně stav toho vysokoškolského poradenství v České republice. Já si myslím, že to je důležitý téma, samozřejmě jako všichni teď i my, jako německá organizace, která má pobočky po celém světě, která má i pobočky v Rusku, ale samozřejmě i v Kyjevě, aspoň měla pobočku tam, řešíme samozřejmě jako odlišná témata, ale já si myslím, že potřeba právě teď i řešit témata, která nám prostě pomáhají řešit i takové velké problémy, takové velké konflikty. A samozřejmě jako přístup k vysokoškolskému vzdělávání je, myslím se, důležitý bod, aby prostě byla společnost férová, sociální, aby prostě nevznikly další konflikty. Proto to je téma pro nás jako Friedrich Ebert Stiftung velmi důležité. My jako takzvaná politická nadace pracujeme v Německu, ale po celém světě právě k takovým tématům, jak se dá podporovat sociální společnost, která má umožňuje všem jaký další přístupy k šancím v životě a proto, jak říkám, je to pro nás základní otázka. Já se budu těšit na workshop, na prezentaci studie, samozřejmě i na diskuzi. Teď ale předám slovo Babře Čalkovské, že jako ta celá věc, studie, workshop vznikla spolupráce i s Asociace vysokoškolských poradců. Za tu spolupráci srdečně děkuji a prosím teď o krátké slovo na uvítání. Prosím. Děkuji za slovo. Dobrý den, milí kolegové, milé kolegyně. Já bych chtěla všechny pozdravit z pozice předsedkyně Asociace vysokoškolských poradců. Jak už tady bylo řečeno, tak my jsme navázali spolupráci nejenom v rámci vzniku té studie, ale vlastně už před 2 lety v listopadu 2020, kdy jsme byli pozváni na seminář, který organizovalo CSVŠ a byli jsme vlastně jako aktivní účastníci spíš z role nějakého pozorovatele a občas jsme pokládali nějaké dotazy na semináři, který byl i vlastně přeshraniční s německými kolegy, jsme se tam setkali a vlastně výstupem tady z toho semináře bylo nastavení nějaké další komunikace, spolupráce a v květnu 2021 už jsme spolupořádali seminář o poradenství pozitivně.
Obě dvě tyto akce probíhaly v covidové době a bylo to všechno poznamenáno tou distanční dobou, distančním potkáváním. Teď se potkáváme ještě zase online. Doufám, že jednou přijdou časy, kdy se uvidíme všichni naživo. A já bych chtěla hlavně poděkovat panu doktoru Bláhovi, že se tématem poradenství zabývá a že s námi nějakým způsobem posouvá to téma pořád kupředu. Doufejme nějakým směrem, kdy bude poradenství na vysokých školách bráno opravdu zcela vážně jako plnohodnotná součást fungování vysokých škol. A slibuju si od výstupu z toho dnešního setkání, že se dočkáme nějakého třeba pevnějšího legislativního rámce nebo stabilnějšího financování a že budeme moci na svých pracovištích fungovat pro studenty, kteří nás opravdu nejenom v té covidové době potřebovali, ale teď i v té situaci s válkou na Ukrajině potřebují a to opravdu hodně. Jenom pro informaci pro kolegy, kteří třeba nejsou členy asociace vysokoškolských poradců, kteří jsou připojeni teď na tom setkání, naše asociace sdružuje v současnosti 92 členů, což jsou pracovníci vysokoškolských poraden napříč celou republikou, převážně z veřejných vysokých škol. Máme několik členů i ze soukromých vysokých škol, několik přidružených členů, kteří pracují na jiných pozicích než na vysokých školách. Takže naše asociace má dost široký záběr napříč i typy poradenství. Pracujeme se studenty v rámci psychologického studijního poradenství, speciálně pedagogického kariérního poradenství a rádi bychom, aby to naše téma tady teďka pěkně naplno zaznělo a těším se na to, jak pan doktor Bláha bude tu svou studii prezentovat a na ty výstupy se vám těším. Já vám děkuju, paní Čelkovská. Také mě velmi těší ta naše spolupráce, kterou jsme začali před tím více jak rokem. Dnes bych rád prezentoval první plody, které z této spolupráce vznikly, a to je studie vysokoškolské poradenství v České republice mezi strategií a realitou. Nebo když vám nabídnu trošku pohled do začátku té studie, tak i my v CSVŠ, Centru pro studium vysokého školství, jsme ze začátku, musíme se přiznat, nepřikládali oblasti poradenství nějakou zásadnější roli. Vše se změnilo díky projektu, který jsme realizovali v rámci programu ETA Toucher, který realizovala dnes přítomná kolegyně Michaela Šmídová, a sice studijní neúspěšnost studentů s ohledem na přechod mezi střední a vysokou školu. On se ten projekt jmenuje tak krásně zkráceně SNOP. A právě v rámci tohoto projektu jsme si uvědomili, že to téma přechodu je poměrně zásadní pro to, jestli člověk bude pak ve studiu úspěšný nebo ne. A od toho byl už jenom krůček k tomu začít se zabývat právě oblastí studijního poradenství na vysokých školách. My jsme jako první vlaštovku v roce 2020 vypustili mezinárodní workshop s partnery z Německa, kde se prezentovala především poradenská praxe na německých univerzitách a odborných vysokých školách, těch takzvaných Fachhochschule. A snažili jsme se vlastně nabídnout takový ten základní přehled, jak se to dělá jinde. Zajímavým výsledkem tohoto workshopu bylo, že ty problémy těch poradenských center jsou někdy velmi podobné, že i němečtí kolegové se potýkali třeba právě s tím ukotvením v rámci univerzitní struktury, že a také především s otázkami financování, které je nutili neustále upravovat počty zaměstnanců, anebo tam byla právě ta nejistota.
Na základě toho pak následoval druhý workshop, který jsme již realizovali právě s Asociací vysokoškolských poradců, a ten se věnoval, ten nabízel v době covidové zkušenosti napříč střední Evropou, opět z Německa, z Rakouska, Slovenska a samozřejmě i z České republiky. Myslím, že právě z tohoto workshopu a i z toho předchozího jsem pak v té studii z velké části vycházel. Co se týče té covidové doby, to jste jistě všichni ještě máte v živé paměti, i to, jak pozitivně nebo negativně ovlivnila vaši poradenskou praxi. Ale určitě my jsme, když to tak řeknu, ty workshopy využili i k toho, aby jsme se pokusili o nějaký obecnější pohled na tu poradenskou praxi dnes a na to postavení poradenství v rámci univerzity a mezi těmi jednotlivými aktéry a silovými centry, ať už jsou to rektoráty jednotlivých univerzit, ať je to ministerstvo školství, ať jsou to další orgány státní správy, studenti, akademičtí pracovníci a podobně. Cíl té studie je nabídnout trošku kritičtější pohled na to, jak vlastně to poradenství funguje, a především vycházíme ze základní teze, že právě vysokoškolské poradenství je důležitým činitelem v procesu zajišťování kvality a zvyšování efektivity českého vysokého školství. To nám přijde jako zásadní, já se pak ještě postupně k tomu budu vracet, když budu představovat jednotlivé části, ale na začátek asi začneme tak jako vždycky, a sice zákonnou úpravou. Jak jistě všichni víte, zákon ukládá vysokým školám realizovat vysokoškolské poradenství, mají to jako uloženo jako jednu z dalších povinností. Ta právní úprava je ale poměrně vágní a je pak na jednotlivých školách, jak se víceméně k té realizaci postaví. Přitom ten zákon od škol vyžaduje poměrně dost činností, ať už je to uchovávat a rozhojňovat vědění, když to tak řeknu, nebo i právě realizovat výzkum, vývoj, uměleckou činnost v určitém žádoucím rozsahu, anebo připravovat i mladé lidi na život v občanské společnosti. Bez pochyby to většina škol naplňuje, mají to ve strategiích a podobně, ale už se neklade otázka, jakou roli třeba v tomto hraje právě to vysokoškolské poradenství. Vysoké školství u nás se zásadně proměnilo za těch 30 let do roku 89, zatímco předtím byl kladen důraz na učňovské školství, dnes jsou to především absolventi středních škol s maturitou, kteří převažují mezi těmi, kteří maturují a pak z větší části začínají studovat na vysokých školách. Vlastně v roce 2020 na základě dostupných statistik to bylo téměř 80% z nich začalo studium v nějakém bakalářském studijním programu. Ten vývoj po roce 89 najednou přinesl demokratizaci, liberalizaci školství, také jeho lepší přístupnost, myslím teď vysokého školství. Vytvořil se tady určitý dojem, že studium je víceméně pro každého, že ten, kdo složí maturitní zkoušku a pak zvládne přijímací řízení, potažmo má dostatečný prospěch na to, aby mohl studovat na vysoké škole, tak studovat může. Na jednu stranu, je to trošku záludná konstrukce, protože byli takto bráni pouze ti, kteří to studium zvládali. To znamená, že pokud studium zvládali, tak bylo všechno v pořádku, pokud ne, tak byli většinou odsunuti jakoby na kraj jako ti, kteří na to nemají. Bylo to poměrně, tento, řekněme, mentální konstrukt může se jevit poměrně tvrdě, ale tak to někdy bylo vnímáno.
A i tohle odkazovalo i v minulosti na to, že ta podpora strukturovaného a robustního vysokoškolského poradenství má zásadní roli na to, jak vůbec se do toho studia bude vstupovat, jak ty lidi ho budou vnímat. A souvisí to také s tím, že jistě všichni máte před očima ten strategický záměr pro oblast vysokých škol na následující roky z dílny ministerstva školství. A tam je už jasně definováno i v těch vizích, jak to vysokoškolské vzdělávání má vypadat jinak, když to tak řeknu. Je na něj na vysokoškolské studium je nahlíženo jako na klíčové období, jako na období formování mladých lidí a ne pouze po stránce vědomostní, ale i osobnostní a charakterové. Také už vědomosti jako takové nestojí v popředí, ale naopak jsou to kompetence, soft skills, dovednosti, schopnosti. Ono to souvisí i s tím, že je tady velký tlak na nějakou tu praktičnost toho vzdělávání. To nám ukázal i náš výzkum, který jsme realizovali v roce 2018, výzkum absolvent, kdy zaměstnavatelé a i absolventi velmi se zasazovali o to, aby to studium bylo co nejpraktičtější a tudíž zaměstnání co nejvyužitelnější. V současnosti tady máme situaci, kdy je tady velmi fragmentovaný trh práce, vlastně to, co kdo dělá a jak to dělá, se neustále proměňuje. Tady důraz na to, aby se člověk dál vzdělával, aby se účastnil celoživotního vzdělávání a to samozřejmě zase klade důraz na to, že ten studijní cyklus se proměňuje, že ty lidé se ocitají v situacích, které musí poměrně flexibilně řešit a v tomto případě by jim určitě i tu volbu a i to další usnadnilo dobře nastavené vysokoškolské poradenství. Proti tomu bohužel hovoří ta jistá neukotvenost v rámci těch univerzitních struktur a i ta legislativní vágnost, o které jsem již hovořil. Přitom mluvíme o tom, že v rámci těch poradenských center jsou lidé, kteří mají vysokoškolskou kvalifikaci, jsou vysoce kvalifikovaní, pracují mají vzdělání jako například psychologové, sociální pracovníci nebo vystudovali androgoniku a podobně. To hovoří i proto, že by naopak jejich další rozvoj měl být podporován. Vy se i dále rozvíjíte, účastníte se různých školních a podobně, proto by bylo žádoucí, aby vlastně byla tam finanční, ale i ta, řekněme, institucionální podpora ze strany vysokých škol. To poradenství se neustále rozšiřuje a dá se říct, že ten studijní cyklus, jak jsme ho znali dřív, už víceméně se ještě rozšířil za tu oblast absolventů, protože i ty se stále více vracejí na své alma mater, aby si doplnili vlastně tu kvalifikaci v rámci celoživotního vzdělávání. A i ti, když se vracejí vlastně z praxe do toho vzdělávání, potřebují určitou podporu. Jak je vidno, těch výzev je tam celá řada, které právě hovoří pro stále více propracovaný systém toho poradenství. Ještě můžeme zmínit věci, které stojí trošku stranou, ale třeba na západ našich hranic jsou také považovány za poradenství, jako je téma uznávání výsledků neformálního informálního vzdělávání, nebo i téma, i když některá poradenství se už těmu věnují i tady, i téma PR, což znamená, že i poradenská centra jsou brána jako ty, která mají propagovat danou školu a její studijní nabídku. Proto, aby se tak dělo, aby tady právě vzniklo takové podhoubí pro to, aby se poradenská centra mohly rozvíjet, je před námi určitá časová prodleva. Na druhou stranu samo ministerstvo školství si neklade nemalé cíle a do roku 2030 chce mít 35% absolventů ve věkové kohortě 30 až 35 let.
Takže je jasné, že tady směřujeme k tomu, že tady bude stále více vzdělaných odborníků, stále, kteří by měli úspěšně zakončovat vlastně své studium a mělo by jim být umožněno právě to studium absolvovat s co nejmenšími překážkami, když to tak řeknu. Ono se to ukazuje především na té oblasti přechodu, jak jsem již o ní mluvil, právě v rámci toho projektu, který jsem zmiňoval, jsme došli k tomu, že především u těch absolventů středních odborných škol je ta největší zranitelnost při výběru oborů, protože většina z nich míří na ty humanitní, na rozdíl od těch gymnaziálních absolventů, kteří si volí ty technické obory, a že často jsou víceméně tak nějak trochu ztraceni v překladu, jak právě vysoká škola funguje, jak se tomu mají přizpůsobit, a stávají se pak z nich i, když to tak řeknu, klienti právě poradenských center. Nechci to nějak paušalizovat, není to tak, jenom tady uvádím příklady, že právě ta oblast toho přechodu je třeba jedna z těch nejcitlivějších. Ještě to více podpořila právě pandemie, tomu jsme se věnovali i právě při tom posledním workshopu, že vlastně ta oblast přechodu se stala velmi, velmi neologickým bodem, protože spousta těch studentů, kteří přicházeli do studia, najednou neměla žádné sociální kontakty, protože prostě nebylo možno je mít. Takže šlo o to, jak právě tohleto upravit. Některé školy to zřešily i třeba formou studentských iniciativ v online prostředí, které se snažili právě studentům prvních ročníků radit. My jsme tam měli krásný příklad projektu Fakulty stavební ČVUT a tam právě se ten projekt podařil, protože se za něj postavilo i vedení. Tehdejší proděkanka pro studium ten projekt vzala za své. A to si myslíme, že ještě, že právě jeden z těch důležitých aspektů při nastavování vlastně té poradenské struktury v rámci univerzit, a sice, že vlastně o tom, jak to poradenství bude vypadat, co bude nabízet, jak se bude dál rozvíjet nějaká ta strategie, by měl panovat souhlas na všech těch patrech vlastně té univerzity. To znamená nejenom třeba na té fakultě, ale i právě na rektorátu, aby bylo jasno, co vlastně od toho poradenství se očekává. Ukazují to i zahraniční zkušenosti, že právě to zapojení těch akademických pracovníků do organizace poradenství v různých rolích, nemusí to být jenom ta zastřešující, má velmi pozitivní vliv na to, jak pak je to poradenství vnímáno a jak je i, když to tak řeknu, ratingováno v rámci vlastně celé té univerzity. Ještě bych se na závěr toho představení krátce zastavil právě u asi nejbolestivější nebo nejocitlivější stránky poradenství, a to je jeho financování. Spolku Nevypust duši ve spolupráci právě s AVŠP se podařilo vpašovat do Národního akčního plánu pro duševní zdraví pasus o financování vysokoškolského poradenství, financování formou dotačních programů. A jedná se o to, že by měly být financovány programy, které zajistí právě pomoc jak pro studenty, tak i pro akademické pracovníky, mimo jiné i pro ty, kteří vstupují do systému celoživotního vzdělávání. Je to velmi krátká pasáž, já ji tam cituji celou v té studii, kde se k tomu zavazuje jak ministerstvo školství, tak ministerstvo zdravotnictví, že to budou formou dotačních titulů podporovat, ale teď jsme zase u jádru pudla, když to tak řeknu, jedná se opět o dotační tituly. Dle mého názoru projektové financování, nic proti ničemu, má to určitě smysl, ale myslím si, že by se tím měla financovat spíše doplňková činnost nebo rozvoj nových a experimentálních metod právě ve vysokoškolském poradenství, ale neměly by se tím financovat případně pracovní místa, neměly by se tím financovat
rozvoj těch poradenských struktur a center na jednotlivých školách, tedy infrastruktura, anebo i nastavování standardů a takhle. Tam by to financování mělo jít právě z prostředků, bych to tak viděl, z prostředků na činnost vysokých škol, někde se tak částečně děje, ale mělo by to být daleko větší a měl by tam být větší důraz na to, aby se to tak dělo, protože ty investice do toho poradenství lze označit opravdu za systémovou investici, že možná by se spousta těch aktérů divila, že to poradenství, pokud by bylo řádně financováno, mělo dostatečnou, když to tak řeknu, dostatečný počet pracovníků a bylo schopno mít i tím pádem poměrně širokou nabídku, tak by dokázalo velmi významně snižovat bariéry ve studiu, odbourávat nerovnosti a taky navýšit kvóty úspěšnosti absolventů. Známe případy i ze zahraničí, že třeba i v rámci jejich vysokoškolských zákonů je tam důraz na to, aby byly školy částečně financovány podle toho, jak mají úspěšnou kvótu absolventů v bakalářských a magisterských oborech. Pak by určitě bylo, pak to by mimo jiné vedlo asi i k tomu, že by bylo důležité investovat pro ty školy do jejich poradenských struktur, které by měly pomoci i tohleto naplnit. Tím se dostávám již k závěru. Poradenství vidíme jako jeden z centrálních pilířů právě zajišťování kvality a efektivnosti vysokoškolského vzdělávání. A poradenství má určitě přímý vliv na vzdělávací strategie konkrétních vysokých škol. A jak ukazuje i závěry nebo záměry ministerstva v tom aktuálním strategickém záměru, tak prostě některé ty kroky, které jsou tam líčeny jako propojení studia praxí, vyšší podíl profesního vzdělávání, nebo uznávání výsledků a posilování celoživotního vzdělávání se také bez dobře nastavených poradenských struktur neobejde. To znamená, že aby se poradenství mohlo dále rozvíjet, tak z našeho pohledu je určitě dobré pobavit se o tom, jak by měl být ten právní rámec a pak v první řadě a pak i to financování a vůbec strategie v rámci jednotlivých univerzit a jejich součástí. To je z mé strany zatím vše. Ještě bych závěrem rád poděkoval právě paní Barboře Čalkovské a paní Karolně Houžvičkové-Šolcové z AVŠP za jejich připomínky při vzniku studie a cenné rady. Pak i doktoru Tomasi Ermanovi za to, za jeho podporu pro celý záměr a i své kolegyni Michaele Šmídové, která mi také poskytla cenné rady a cenné rady pro dokončení studie. A tímto jí předávám slovo. Děkuju, Filipe. Já možná, než se dostaneme do další fáze toho našeho dnešního setkání, tak bych ještě přece jenom měla takové jakoby praktické dotazy na tebe, které se týkají nebo jsou spojený s propagací té studie jako takové. Chtěla jsem se zeptat v podstatě, jestli dokážeš kolegům a kolegyním, kteří tady dneska s náma jsou, jakoby doporučit, komu takovou studii vlastně kromě nich ještě distribuovat dál, jak prostě s ní pracovat, možná jí mít jako nástroj pro nějakou propagaci i toho poradenství jako takového. To je můj první dotaz na tebe. Mm-hmm. Určitě ta studie vznikala s tím záměrem a by byla přístupná všem rozhodujícím aktérům, to znamená ministerstvu školství, i vedení jednotlivých univerzit, ale i poradcům, poradenským centrům, studentům i akademickým pracovníkům šlo o to, aby se rozvířila diskuze vůbec o tomto důležitém tématu a aby se dál
ta diskuze rozvíjela směrem, jak by se vlastně to vysokoškolské poradenství mělo v budoucnu vyvíjet a jaké jsou žádoucí cíle. Ale určitě, jelikož nevíme, jestli je tady přítomná paní Kašpárková z Universitas, záměrem je i to téma popularizovat širšímu publiku, takže závěry pak z té studie budou uveřejněny i v časopisu Vysokých škol Universitas a jsou samozřejmě, budeme se snažit je poskytnout tak, aby byly opravdu přístupné co nejširšímu okruhu zájemců i třeba z řad laické veřejnosti. Všichni, kteří vlastně byli registrováni na tuto akci, tak dostali celý text té studie jako přílohu k pozvánce nebo k linku na toto setkání, takže pokud mezi vámi, nebo pokud máte, vy teď mířím na auditorium, jakékoliv dotazy na kolegu Filipa Bláhu k tomu, co tady vlastně, jaké teze, jaké závěry z té studie teď prezentoval, případně i k tomu, jestli jste se už stihli nějakým způsobem pročíst nebo prostudovat tu studii, tak samozřejmě teď je proto prostor. Můžete se hlásit prostřednictvím té ručičky, kterou najdete dole na liště Zoomu v sekci Reactions, kde je vlastně Raise Hand, takže tam můžete klidně samozřejmě zvednout ruce, pokud se ho chcete teď na něco zeptat. Protože jsme tady v takovém jako relativně nepříliš velkém auditoriu, ale v podstatě velmi můžeme dobře diskutovat napřímo, takže klidně můžete se přihlásit, případně napsat ty svoje dotazy do chatu. Potom budeme pokračovat dále v nějaké další diskuzi. Připravila jsem vlastně svoje reakce na tu studiu, svoje dotazy takového zvídavého čtenáře na to, co si o tom myslíte vy a na některá ta témata, které Filip v té studii zmiňuje. Takže teď předávám nebo dávám vám prostor pro to, abyste se případně mohli nyní zeptat, ale bude na to samozřejmě kdykoliv možnost reagovat i během nějakých dalších diskuzí. Tak zatím žádnou ručičku ani případný dotaz chatu nevidím, tak zkusíme rozproudit tu diskuzi nějakým jiným způsobem. Možná, že já, když jsem si dívala do té studie, tak mě v podstatě hned první, i vzhledem k tomu, jak se jmenuje dnešní setkání, to znamená vysokoškolské poradenství mezi strategií a realitou, napadl první takový okruh otázek, které budu ale směřovat nejenom na kolegu Filipa Bláhu, ale především na vás, případně i se pokusím vyzvat odpovědím paní kolegyně z Asociace pro vysokoškolských poradců. Ten první okruh, který mě v souvislosti se studiem nebo s tou studií napadl, vlastně vychází z toho, co už konstatoval kolega Filip Bláha, že vlastně dejme tomu vysokoškolské poradenství je v zákoně o vysokých školách nějakým způsobem relativně vágně definováno a z toho, z jeho nějakých takových, jakoby, nebo z toho, co tam píše, mně přišlo, že z jeho hlediska je to spíše jako možná nedostatek určitý, ale zajímalo by mě, jestli vy to vnímáte jako svou výhodu, že prostě ten prostor na jedné straně tam je, proto si to poradenství utvářet, dejme tomu podle potřeb, anebo naopak ta relativní vágnost je jakoby problematická pro tu samotnou praxi toho poradenství. Takže to je moje otázka do pléna. Případně, když by paní Čalkovská nebo další kolegyně, se kterými se známe blíže, měly k tomuhle z tomu tématu nějaký odpovědi, budu moc ráda. Tak jestli můžu rovnou reagovat, asi bych měla. Cítím to tak. No, na to je vlastně taková dvojsečná odpověď. Na jednu stranu pro vznik poradenských center v nějakých dřívějších dobách
ta vágní formulace, jenom prostě ta jedna věta, že vysoká škola je povinna zajistit poradenství, tak byla i vlastně taková jako v pořádku a ta poradenská centra mohla vznikat na základě potřeby těch jednotlivých vysokých škol a byl to takový živelný proces, kdy se ta pracoviště formovala opravdu podle zaměření fakult, škol a podle poptávky, ale teď jsme se dostali do fáze, kdy cítíme potřebu nějakého většího zakotvení v tom legislativním rámci i vlastně v návaznosti na nějakou větší potřebu financování v rámci rozpočtu vysokých škol a v okamžiku, kdy to poradenství nebo poradenská pracoviště nejsou zařazena v té legislativě i vnitřní té univerzity nebo té vysoké školy, tak se dostáváme často do velmi svízelných situací. Zároveň platí to, že financování převážně běží přes různé, ať evropské nebo jiné projekty, což je zase velmi jako nestabilní způsob financování našich služeb a naši členové asociace na svých pracovištích často netuší, jestli v příštím roce budou ještě vůbec mít úvazek nebo budou fungovat na té vysoké škole. Takže má to i svá negativa. Když se vrátím k tomu financování, které samozřejmě s tou legislativou souvisí, tak bych ráda zmínila náš letošní centrální rozvojový program nebo projekt v rámci centrálního rozvojového programu Ministerstva školství právě na rozvoj psychologického a studijního poradenství, v rámci kterého my chceme udělat analýzu legislativního rámce, v rámci něhož se vůbec pohybujeme, jak na půdě vysokých škol, tak třeba v rámci nějakého psychologického poradenství, nakolik se vlastně přelévá psychologické poradenství do psychoterapie, co si vůbec můžeme na našich pracovištích v rámci legislativy dovolit. A myslím, že i tahle ta studie bude nějakým jako pevným základem k tomu, k argumentaci, proč se vůbec do něčeho takového pouštíme a můžeme počítat s tím, že když budeme dávat na příští rok žádost o podobný projekt, tak můžeme už mít nějaké výstupy z té analýzy letošní a můžeme zase stavět dál. Takže no, tolik asi za asociaci. Myslím, že kolegové z dalších vysokých škol, nejenom z mojí domovské ČVUT, budou mít podobné zkušenosti a třeba rádi nasdílí. Takže dávám slovo dalším. Opravdu klidně. Nemusíte ani používat tu ručičku, ale klidně začněte hovořit, protože myslím si, že to jsme opravdu tady v takovém jako příjemné velikosti, která nám takovouhle přímou diskuzi dovoluje. Takže nebojte se, je to tady mezi námi všechno. A mělo by to skutečně sloužit i pro nějakou podporu, jakoby platforma pro podporu nějakého vytvoření stabilnějšího financování, existence, fungování těch poradenských center. Takže je to taková jako, berme to i jako třeba svýho druhu brainstorming. No. Takže. Zatím stále tady nic, ale pořád se mi tady jako celým tím, co tady říkala paní Čalkovská, ale vlastně i Filip Bláha, v podstatě hodně opakuje záležitost stability z hlediska financování. Já jsem si tuhle tu část, nebo respektive tuhle tu věc taky nějakým způsobem se k ní chci ještě vrátit. Nicméně přece jenom i v té souvislosti, dejme tomu s personálním zabezpečením toho poradenství, mě napadala ještě jedna záležitost, která je možná jako takového
opět otázka nějakého zvídavého outsidera, který úplně přesně neví, jak to konkrétně chodí na té které škole s poradenství. Nejsem už dávno student, nebyla se přítomná v žádném poradenském centru. Zajímalo by mě vlastně jakoby představa toho, jak má vypadat takový kvalitní poradce na vysoké škole, možná, že nejenom na vysoké škole, protože možná, že tady máme i některé návštěvníky nebo zájemce mimo tento prostor. Takže moje představa je, že se to může oscilovat mezi takovou podobou, dejme tomu, kvalitního poradce, který nemusí být nutně vystudovaný psycholog nebo sociální pracovník, andragog, ale prostě takový jakoby multifunkční pracovník na jedné straně, který dokáže potom ty lidi nějak jejich problémy identifikovat, a na druhé straně ty poradci, nebo respektive jednotliví poradci, musí být velcí specialisté v nějakém konkrétním oboru. Jakým způsobem je tohle, protože víme, že vysokoškolské poradenství zahrnuje už nyní mnoho různých oblastí, takže jak vlastně tohle personální zabezpečení. Jsou to, když to řeknu úplně zjednodušeně, multifunkční pracovníci převážně, anebo je tam hodně kladený velký důraz na tu odbornost a specifičnost pro každou tu činnost. Možná naivní otázka, ale říkám, jsem člověk zvej. Já možná do toho jenom vstoupím, je to do svého pohledu jako člověk, který už není na vysoké škole. My jsme tohle řešili v rámci Euroguidance, v rámci kurzu, který probíhal loni na jaře, a v podstatě se ukázalo, že člověk, který je poradce, má jako neuvěřitelné množství spektra aktivit, které může dělat. Jo, myslím si, že pro poradce psychologického je potřeba opravdu dobrá kvalifikace. Tady si myslím, že vůbec není co zpochybňovat. Ono taky záleží na tom, že jaký ty poradenství dané poradenské pracoviště poskytuje. To je jako v zásadě jako důležité, a myslím, že ten projekt, který tady byl zmiňovaný, je právě zaměření hodin na psychologickou podporu, což se ukázalo v době covidu jako velice zásadní náplň práce, o které se špatně mluví, ale studenti vlastně vyžadují a potřebují. Právě vzhledem k tomu, z jakého prostředí původně pochází. Což je to psychologické zvláštní. Specifické je studijní poradenství, kde v podstatě potřebujete podle mě člověka, který se umí zorientovat v daném procesu každé školy. Tam asi bych to neviděla jako na kvalifikaci jako zvláštní. A myslím si, že pak máte další kariérové poradenství, které může člověk dělat asi hodně na základě svých zkušeností a tomu, co která škola potřebuje. A ty, které jsem ještě zapomněla, kariérové, studijní, psychologické a možná nějaký sociální, specifické potřeby. Specifické potřeby, a to si myslím, že opět je potřeba kvalifikovaného člověka. A myslím si, že i v rámci vzdělávací soustavy, i národní soustavy kvalifikací se řeší jakoby různé typy vzdělávání, a vím, že hrozně obtížně se popisuje vůbec jako výběrové řízení na to, jakého člověka je potřeba na danou pozici obsadit. A tady pokybujete, že fakt to jako není úplně jednoduché, protože vypsat, co ten daný člověk má umět, jako není, je opravdu v závislosti na které dané škole, koho potřebuje a jak má ta škola fungovat. Jo, co jsou její priority. Což bude fajn, že vlastně díky tomu CRP projektu se teďka vlastně popíše, jak má fungovat co psychologické a podpora s specifickými potřebami. Tady se hlásí Alena, tak já bych předala slovo. Ještě byla kolegyně přede mnou. Přesně tak. Paní Kucharská. Dobrý den, já vás všechny srdečně zdravím. A chápu tady toto setkání také jako příležitost ke sdílení nějakých zkušeností, a tak navrhuju nebo přispívám do mlýna, tak jak vyzývala kolegyně Šmídová, s nějakými takovými jako zkušenostmi. Já jsem z Karlovy univerzity a musím říct, že u nás tedy ty poradenské služby se rozvíjí jak tedy na úrovni té centrální, univerzitní, což je práce rektorátu, ale na druhé straně jsou také poradenské služby poskytovány jednotlivými fakultami. Jo? Takže je tady v podstatě taková jakoby dvou úrovňová služba studentům, a asi bych se přihlásila ke kolegyni Čalkovské k tomu,
kdy ona avizovala nebo naznačovala, říkal to ostatně i pan kolega Bláha, že ten největší problém je v tom financování. Například v rámci fakulty my se snažíme, teď tedy máme evropský projekt v podpoře toho fakultního poradenství a nabízíme studijní poradenství, psychologické poradenství, máme také speciální pedagogické poradenství a dokonce také, protože působím na pedagogické fakultě, máme logopedické poradenství, protože naši budoucí učitelé by ještě mohli v rámci studia na vysoké škole udělat na sobě kus práce, jak ostatně také říkal kolega Bláha, že je to nejenom jako získávání informací a dovedností, ale také formování své osobnosti. A je pro nás jako otázkou, jak to budeme financovat dál, protože ten projekt končí a nejsou ty systémové finanční prostředky zajištěné. Samozřejmě máme nějaké jako rezervy, z čeho by se to dalo hradit a platit, ale myslím si, že hodně vysokých škol na to jde právě přes příspěvek pro studenty se specifickými potřebami. Přičemž si ale musíme uvědomovat, že těch potřebných skupin je daleko jako více, než jsou studenti se specifickými potřebami. Takže přesto, že do budoucnosti počítáme s tímto zdrojem, tak bychom určitě strašně moc přivítali a v tom si myslím, že by byl výborný výsledek toho centralizovaného projektu, pokud by se nějak jako legislativně podařilo zakomponovat ty poradenské služby nějak jako explicitně přímo jako do příspěvku vysokým školám, protože v rámci financování jsou nejrůznější ty ukazatele, které jsou sledovány a myslím si, že to vysokoškolské poradenství bez jenom té skupiny studentů se specifickými potřebami, že by celá ta skupina těch studentů potřebných měla být nějakým způsobem vysokou školou financována a zajištěna. Takže určitě velmi vítám tu iniciativu a sdělování těch zkušeností a také jako ten tlak na to, abychom se posouvali dál a aby se třeba i nějakým způsobem nastavovaly nějaké jednotné standardy. Takže to je za mě teď všechno. Třeba se ještě připojím za chvíli. Děkuji. Děkujeme a teď poprosím paní Krejčí. Ano, dobrý den, já zdravím z Brna, z Mendelovy univerzity, celé plénum. Moc zdravím. Já bych v prvé řadě chtěla poděkovat za tu aktivitu, chtěla bych poděkovat za tu studii, protože já si myslím, že my z poradenských center jsme rádi za jakoukoliv aktivitu, která se snaží upozorňovat na tu důležitost vysokoškolského poradenství, kterou si myslíme, jakože děláme. A ne vždycky se to setkává s tou kladnou odezvou na těch vyšších místech. Takže určitě jaká taková aktivita je pro nás výborná, zvláště pokud se to podaří dostat na nějaká vyšší místa. Já se úplně otevřeně přiznávám, že jsem nečetla ten dokument, protože od včerejška jsem prostě v poklusu, takže jsem se k tomu nedostala. Každopádně jsem si jenom z rychlíku přečetla ty nadpisy a mimo jiné tam je vlastně o strategického záměru k realitě. Já si myslím, že by bylo super, kdyby jsme se opravdu v těch strategických záměrech dostali na nějaká jako vyšší místa strategické cíle, protože vlastně poslední strategický záměr ministerstva poradenství jako takové v těch základních strategických cílech nemá. On je má v dalších jako významných tématech, což je super, že tam jsme se dostali, že jako ministerstvo ví, že to je důležité, ale stále se jako nedostáváme do takových těch základních strategických cílů. Jsou tam specifické potřeby, jsou tam vypíchnuty takové nějaké maličkosti, ale obecně třeba to psychologické poradenství, studijní poradenství a podobně, je opravdu jako pouze v těch jako dalších významných tématech. Takže si myslím, že se na to bude tak tímto způsobem upozorňovat a různými studiemi, akcemi a kdyby se podařilo, aby jsme se dostali teda na nějaká vyšší místa, bylo by to parádní, protože samozřejmě na těch univerzitách se dost často z těch strategických záměrů vychází. A potom je to pro nás špatná vyjednávací pozice, třeba právě v tom financování, když se tam neobjevujeme. Takže za to určitě moc díky. A když jste se vlastně ptala na to personální složení, my se tady fakt snažíme mít na každou službu odborníky. To znamená, psychologické poradenství opravdu poskytují psychologové, kteří mají psychoterapeutické výcviky, mají další vzdělávání, koučování dělá člověk, který má koučovací výcvik, zase psycholog. Specifické potřeby jsou speciální pedagogové,
případně s některými aktivitami tady vlastně máme kolegyni, teda sociální pedagožka. Na právní poradenství zase je to právník. To znamená opravdu, jsou to jako odborníci na ty dané služby, protože chceme prostě zachovat nějaký standard, aby ty služby opravdu byly kvalitní. Takže nemáme žádný jako vyložený jako multifunkční poradce. Opravdu každý má svoji službu, kterou poskytuje. Takže to tady k tomu a děkuju. I z toho, co vlastně říkala předtím paní Šolcová, mně spíš vychází taková ta úvaha, jak je složité vypisovat třeba výběrová řízení na ty pozice, že prostě neexistuje jeden společný, dejme tomu, kompetenční model, což je takovej docela teď populární záležitost, která se docela často nějakým způsobem teď dostává do popředí, ale že prostě těch kompetenčních modelů pro ty poradce prostě je víc podle toho, jaký typ té služby je poskytován. Takže tady právě Filip taky mluvil o těch kompetencích jako ve vztahu ke studentům, ale určitě ve vzdělávání poradců souvisí i s tím, jaké kompetence má mít právě ten daný poradenský nebo pracovník poradenského centra. Zase jsme se vlastně vrátili trošičku k tomu financování, přestože vlastně jsme teďkonc všichni prošli dva roky, dejme tomu té vlastně úplně nestandardní situace spojené s pandemií, tak teď jsme se dostali zase do jinak nestandardní situace spojené s velkou geopolitickou, jako v podstatě průšvihem, když to řeknu takhle, který má nějaký dopady poměrně veliký na Českou republiku. I přesto možná bych se zeptala, zatím se tyhle ty věci, to znamená ta vyšší potřebnost poradenské činnosti na vysokých školách, už se to nějak třeba na konkrétních školách nějak projevilo v tom, že to financování je přece jenom vnímáno jako opravdu podstatnější, prioritnější, přes ty, jak říkala paní kolegyně Krejčí, že v těch strategiích, jak na úrovni toho ministerstva školství, tak na úrovni pak případně vysokých škol, zatím nemá tu prioritu nejvyšší. Už se to nějak jako projevuje z vašich zkušeností, že přece jenom to poradenství je vnímáno ze strany třeba rektorátů nebo prostě těch, kteří rozhodují jako naléhavější. To je prostě taková úvaha, kterou jsem v této souvislosti měla. Paní Čalkovská se hlásí. No, ano, odpovím ano, už se to nějak projevilo, ale projevilo se to vlastně v návaznosti na tu covidovou dobu, kdy jsme na vedení prezentovali narůstající počty studentů do psychologických poraden především, tak teď v okamžiku, kdy teda začala válka na Ukrajině a ukázalo se, že ta situace má dopad nejen na české studenty a jejich psychiku, ale hlavně teda na zahraniční studenty z Ukrajiny, ale i z Ruska a Běloruska u nás na ČVUT, tak začala vlastně aktivita našeho Centra informačních poradenských služeb CIPSu a ve spojení s rektorátem, konkrétně teda s naším odborem pro studium, pod který spadáme, ELSA naše a CIPS, a vlastně celkem rychle vzniknul nějaký model krizového poradenství právě pro nejenom ukrajinské studenty, ale pro všechny studenty, kteří mají pocit, že ta situace nějakým způsobem zasáhla. Takže jsme aktivovali kolegy z externích organizací, kteří poskytují krizovou intervenci. Vytvořili jsme podpůrnou skupinu pro všechny studenty, kteří se potřebovali nějak teda pobavit o tom, co se děje, ale zároveň po těchto aktivitách, které byly vlastně iniciativou kolegů nebo kolegyň z CIPSu, přišel z rektorátu požadavek na vytvoření nějakého jako nárazníkového místa pro uprchlíky z Ukrajiny, kteří mají už rozstudovanou vysokou školu na Ukrajině a přicházejí k nám a chtěli by studovat na ČVUT. Takže vlastně na půdě poradenského centra vzniklo nějaké místo, přes které
přicházejí ti ukrajinští vysokoškoláci a řeší tady možnosti studia na vysoké škole. Jako celkem rychle se vytvořil nějaký krátkodobý studijní program a CIPS tady poskytuje nějaký způsob přijímání těchto studentů. A když to zase navážu na to financování, tak ministerstvo školství všem vysokým školám, které poskytnou jakékoliv, nějaké, jako cokoliv ukrajinským uprchlíkům, tak dává finance a rektorát všechny tyhle ty aktivity teda proplatí z toho fondu, který na ministerstvu školství pro ukrajinské uprchlíky je. Čili na toto peníze vlastně se našly celkem rychle, což je fajn, to jsme všichni rádi a ukazuje se, že ty peníze tam jsou někde. Takže když budeme dál pokračovat v našich aktivitách v poradenských centrech, tak jak teď najednou jsme rychle museli nastavit a budeme vykazovat ty počty studentů, kteří se tady objevili a zafinancováni jsou, tak třeba někdo někde pochopí, že ty peníze sem můžou proudit dál. Možná třeba se to k tomu bude jako nějakým způsobem směřovat. Doufejme. Díky, poprosím paní Matějkovou z Mendelu. Dobrý den, já doplním Báru. Ještě jsem chtěla říct, že kromě toho, že teď vlastně vznikly ty nestandardní situace za poslední 2-3 roky, to je covid a teď válečná situace na Ukrajině, tak tohle jsou přesně ty sociálně viditelné věci, kdy jsou na univerzity vyvíjeny tlaky a ty peníze se prostě najít musí a oni se najdou, protože tohle je prostě všude vidět. Ale co už vidět není a co je tady pořád a můžete mě v tom podpořit anebo mi říct, Veroniko, neříkáš pravdu, ale mám pocit, že od poradenských center se očekává, že podpoříme i akademické pracovníky a zaměstnance univerzit. A to poradensky, například psychologické poradenství. A na to alespoň my na Mendelově univerzitě nedostaneme ani korunu. Ale přitom je to vykazováno jako zaměstnanecký benefit a když přijde na věc, tak všichni jsou k nám odesíláni. Ale už nám není poskytnut prostor pro vůbec to, kde to budeme vykonávat, nebo pro to, abychom navýšili úvazky, případně vzali nějakou posilu. Takže my kromě toho, že tady obstaráváme servis pro studenty, tak jsme tady vlastně i pro zaměstnance. Ti se nám účastní jak kurzu, tak ale chodí i na tu poradenskou činnost. A k tomu, ale oni chodí do poradenství s vlastními problémy. A k tomu bychom měli vykonávat ještě poradenskou činnost, je edukovat, jak pracovat s těmi studenty, například s těmi specifickými. Takže to jsou vlastně jejich dvojí role té klientely, kterou vůči nám jako centrum podpory mají. A tohle to v podstatě, pokud to říkám správně, opravdu podpořeno z univerzit v tuto chvíli jako nějak nebylo. Ale ve výročních zprávách univerzit to samozřejmě je. V HR magazínech univerzit a v benefitech zaměstnanců to taky je. Bohužel tohle není společensky a celorepublikově vidět, takže to není nějak medializováno a tím pádem ani podporováno. Díky, teď Filip se hlásí. Já děkuju paní Matějkové za ten příspěvek, protože to odkazuje opravdu na tu stránku problémů, s kterou jsem se taky setkal, že na jednu stranu je tam tlak a je to, my jsme se s tím také setkali, že ta v rámci teď toho strategického záměru, že tam se mění ta role těch akademických pracovníků vlastně v rámci toho univerzitního systému, co všechno mají vykonávat, když to tak řeknu, jak zefektivnit díky jejich přispěním to české vysoké školství. Jistě jste se setkali s tím, že teď i tady obchází to strašidlo ne komunismu, ale kariérních řádů univerzity a podobně. Takže na jednu stranu je tam ten tlak, aby se víceméně začleňovali tak nějak na novo nebo flexibilně ty akademičtí pracovníci do těch univerzitních
struktur. A na druhou stranu opravdu tohle považuji, jak teď říká paní Matějková, za špatný přístup, když na jednu stranu je jejich součinnost nutná, aby třeba zvládali studenty se specifickými potřebami, ale na druhou stranu, když mají sami problémy, že ty centra na to nedostanou prostě ty prostředky, že je to bráno jako sami sebou, že když je někdo akademik, tak prostě problémy nejsou nebo nemá a že se to zamete pak pod to, že přece to centrum nějaké ty finance má, tak proč by se jim také nevěnovali? Času mají dost, když to jako hodně přeženu. Takže si myslím, že opravdu tohle do budoucna může se pak ukázat jako problém asi nejenom na Mendelu, to, že ten tlak na to, co ten akademik má vykonávat nebo v rámci té své pracovní činnosti, že už to dávno není jenom výuka a zprostředkovávání nějakých znalostí, ale že má působit i na charakter těch studentů, nebo by se jim měl věnovat, nebo by měl nabízet i měl by se podílet na tom jejich dalším rozvoji, tak samozřejmě tamto poradenství pro to, aby to zvládali, je nutné. Tak si myslím, že ty školy by to opravdu měly v tomhletom směru daleko více reflektovat, protože se jim to do budoucna jenom vyplatí. To je i o tom, že právě když budou ty když dostanou ty poradenská centra na to peníze, připraví i ty akademiky na ty nové výzvy, tak pak bude vlastně se to odrazí i v tom, v té úspěšnosti těch studentů a podobně. Jsou to spojené nádoby, asi tak bych to měl. Díky, paní Šolcová se hlásí. Já bych jenom reagovala teď na pana Bláhu, protože se vlastně připravil v rámci toho CRPčka jakoby průzkum kapacit a vůbec možností pro podporu psychologickou na školách, tak možná i tohle tu potřebu zahrnout toho zaměstnance by stálo za úvahu jako nezapomenout. Protože si myslím, že jsme se primárně debatovali o podpoře studentů, ale to, co zmiňovala Veronika, je tak jako klíčová záležitost, protože o podporu se vždycky obrací pedagogové, berou to automaticky, což prostě úplně automatické není. To byla jenom poznámka. Okay. Dobře, díky. Mě jenom napadá, kdo potom ještě bude dávat poradenství pracovníkům poradenských center, abych to ještě, jako, protože i ti můžou cítit jako v určitých okamžicích nebo v určitých prostě situacích nějaký potřebu takového poradenství. To samozřejmě trošičku přeháním, ale možná... Já vám tady do toho skočím, na to tady máme skvělou asociaci a VŠP, a my můžeme sdílet supervidovat se navzájem, to funguje, tak. Naštěstí. Takže supervize funguje, jo? Tak je to skvělé. Supervizi asociace nabízí a zároveň do toho CRPčka jsme si samozřejmě napsali ty supervize, abychom mohli někde mít někoho, komu se vypláčeme na rameno a nazdílíme si s ním to, jestli vůbec fungujeme v tom rámci, ve kterém máme fungovat, ale ty finance zrovna na supervize jsou jako potřeba hodně vysoké a zase máme na to jednoletý projekt, takže letos si je zaplatíme a kdo nám je zaplatí příští rok, tak to nevíme. Pokud si v AVŠP vybereme na členských příspěvcích tolik peněz, že si ty supervize z toho budeme zaplatit, tak je budeme financovat dál, ale zase se vracíme zpátky, je to všechno strašně nestabilní a na rozdíl od financování studentů se specifickými potřebami nebo jejich podpory a jejich nebo služeb pro ně, kde je to stanoveno jasně v takzvaném F-ku, kde prostě část rozpočtu je na každý rok pevně stanovená na podporu SSP, tak u toho poradenství to tak není a dlouhodobě se opravdu snažíme lobovat na ministerstvu za pevnější rámec toho financování a vždycky nám přijde odpověď v tom smyslu, že každá vysoká škola v tom svém rozpočtu a v penězích na IPčka, na interní projekty dostává finance i na poradenství a je jenom na té konkrétní vysoké škole, jakým dílem přispěje na svoje poradenské služby. Takže pořád se nám to nedaří protlačit tak, jako se nám podařilo kdysi v roce 2012 nastavit financování na studenty se specifickými potřebami.
prostě nenašli jsme zatím cestu. To je taky docela taková jako zajímavá zkušenost. Ještě se vracím k tomu, co jste říkala před tímhle tím kolem v té naší diskuzi ohledně toho, že té skutečnosti, že když je to potřeba, tak ty peníze se od státu na tu podporu najdou. Jenom jsem si tak jako uvědomila, že tyhle ty věci se vždycky dějou, nebo často dějou i v jiných oblastech, vlastně ve státní správě, že to tak jako je, že se to řeší ad hoc ty záležitosti, ale že ta systémovost v tom opravdu v některých případech, já můžu teda zase ze své zkušenosti ještě, protože mám ještě jako jiný obor zájmu sociální bydlení, tak tam bych řekla, že to je prostě taky jako ještě zase jiný typ problému, samozřejmě mnohem ještě možná rozsáhlejší, ale je to velmi podobné, že ad hoc se ty věci dají řešit, ale ta ochota, dejme tomu k nějakým systémovým změnám, k tomu nastavení nějakých jako možná i tedy legislativních pravidel pro to financování je prostě velmi, velmi malá a jde to opravdu velmi stuha. Tak doufejme, že jako tohle to nebude se potom odmávávat a řekla, tak už je to pryč a nic s tím vlastně dělat nebudeme, necháme, jak to je. Takže to je. A pak ještě moje druhá poznámka je spíše, co se týče, zase se teda malinko vrátím k těm studentům a přiřeju vlastní polívčičku. V současnosti se chystá na tento semestr, zhruba v květnu by to mělo začít probíhat další kolo šetření Eurostudent, což je mezinárodní šetření sociálně-ekonomických podmínek studentů během studia. Ta tématika celkem tak jako velmi dobře bych řekla souzní i s tím, co třeba dělají poradenská centra. Samozřejmě ono totiž to nebude jenom geopolitická situace a jenom covid, ale prostě i zdražující, nebo všechno inflace, i to, že prostě na studenty postupně začnou dopadávat, a samozřejmě nejenom na studenty, ale na ně především jako váš hlavní zájem, pro které děláte poradce, tyhle vlastně záležitosti týkající se ekonomické udržitelnosti toho studia. Zatím v předchozích kolech toho Eurostudenta v podstatě se žádný extra velký problém neukazoval, protože jsme byli v době, dejme tomu, ekonomické konjunktury, už od té poslední ekonomické krize z roku 2008-2009, ale teď tohle z toho může být, jako ještě bych řekla, možná mnohem náročnější. To znamená, že ten tlak třeba zase ve vztahu k tomu poradenství, jak já si můžu dovolit studovat, když prostě nemám na to peníze, nebo kde mám sehnat, nebo jakým způsobem na to reagovat, bude jako se zvyšovat. A právě toto kolo toho národního šetření v rámci, dejme tomu, šetření asi víc než 20 evropských zemí, by mohlo zase ukázat, jako, nebo už tam by se tyhle ty věci mohly začít projevovat. A jsou tam otázky nejenom na ty sociálně ekonomické podmínky, ale taky v podstatě i na tu psychologickou pohodu či nepohodu těch studujících. Takže zase velmi dobrý zdroj. Já možná zkusím napsat do chatu odkaz na tohle šetření, na jeho mezinárodní stránku, abyste se mohli případně i podívat na ta data, která vycházejí z minulých kol a jak to vypadá různě v různých evropských zemích. Takže to je jenom taková jako moje menší propagace těch dat. A já bych byla velmi ráda, kdyby je prostě používalo taky co nejširší spektrum vlastně různých aktérů a nejenom vysoké školy jako rektoráty nebo děkanáty, ale právě třeba i poradenská centra jako jedna z těch dalších oddělení nebo část vysoké školy. Takže to je jenom ještě takováhle poznámka k tomu. Můžu se, paní Šmírová, k tomu zeptat, k tomu šetření dotazníkovému? No. Ten dopad na studenty je jaký? Nebo jakým způsobem se ten dotazník ke studentům dostane a ke kterým? K jakým studentům? Ano, můžu tohle přesně popsat. Týká se to studentů bakalářských a magisterských studijních programů, nikoliv teda doktorandů v tomhle případě, který jsou trošičku specifický, ale na ty máme data taky. Teď, který jsou aktuálně zapsaný v České republice. Budou osloveni prostřednictvím své vlastní vysoké školy. My máme vytvořenou takovou jako skupinu kontaktních osob, přes které vlastně neoslovujeme je přímo my, ale skutečně oslovuje přímo vysoká škola, takže dostanou pozvánku do online dotazníku prostřednictvím své vysoké školy. Takže tam bude tenhle ten způsob. A říkám, už to u nás bude vlastně asi sedmé kolo toho mezinárodního šetření. V němž jsme se jako Česká republika účastnili, asi jenom jednoho jsme se neúčastnili.
Máte informaci o návratnosti těch dotazníků? Oblíbené téma. Takové velmi citlivé téma. Ať děláme, co děláme, s různýma výzkumama, protože jich už máme za sebou relativně dost, tak ta návratnost, prostě ta naše, se pohybuje, když budou osloveni všichni ty studenti, jenom aby řekli, jako formou takového kvazicenzu, jenomže zdaleka ne všichni se podívají vůbec na ten e-mail, který dostanou. Když už se podívají, tak ne všichni samozřejmě dojdou až do konce toho dotazníku, takže výsledná response rate je kolem prostě 10-12%, jo, z toho osloveného vzorku. Což je prostě, a dělali jsme třeba i, jak to říct, dávali jsme možnost, že lidé budou, nebo studenti, kteří se účastní, budou moci vylosování a dostanou nějakou odměnu. Strategie jsou různé, ale u nás to úplně pořád ještě nefunguje. A samozřejmě všude v různých evropských zemích to je velmi zajímavé, je ta návratnost velmi odlišná a těžko říct, čím je to dáno, protože všude jsou dotazníky. To není jenom, že u nás se dávají dotazníky, to prostě je takový naprosto běžný nástroj, který se používá napříč všemi evropskými zeměmi. Takže takhle to je. Já jenom na to navážu, co říkala kolegyně Šmídová. Touto studií bychom samozřejmě nechtěli končit. To téma nás zajímá, chceme ho rozvíjet dál, jak jsme avizovali. A právě ta datová základna nebo získávání vhodných dat je pro nás další téma, jak vlastně podpořit ten rozvoj toho českého vysokoškolského poradenství. Protože nějaká forma dat, potažmo, forma ať už dotazníková, formou rozhovorů a podobně, zjistit prostě ten aktuální stav, jak si poradenství stojí, aby se od toho dalo právě odpíchnout i z hlediska toho financování a těch potřeb, která poradenská centra právě mají. Takže bychom rádi sledovali i do budoucna tuto linku získávat prostě validní data, která by se vyhodnocovala a byla by pak použitelná v rámci těch dalších strategií, která se budou týkat poradenských center a jejich rozvoje. Takže já jsem mezi tím poslala do chatu odkaz na tu mezinárodní stránku Eurostudenta. Kdyby se někdo chtěl podívat, je tam k dispozici i Eurostudent Database, kde je možné porovnávat výsledky i z různých evropských zemí. A jsou tam i výsledky, které se týkají poradenství poskytovaného, jestli prostě je o něj zájem a jakým způsobem a jak často ho studující využívají. Takže jako z mého hlediska moje otázky, které jsem jaksi měla nějakým způsobem připravené, a ta diskuze, kterou jsme k tomu vedli, by přišla vlastně velmi, jako zase jsme se trošičku posunuli dál. Já asi v tuhle chvíli předávám slovo, děkuji všem za to, že se účastnili diskuze. Vůbec není, pokud budete chtít s námi zůstat v kontaktu, určitě se můžete nám ozvat i třeba e-mailově nebo telefonicky, ale teď předávám ještě naposledy slovo kolegovi Filipovi Bláhovi, aby ještě řekl nějaké poslední záležitosti. Děkuju, Míšo. Na závěr snad jenom bych ještě zopakoval jednou ty zásadní poznatky, ke kterým jsme došli v rámci té studie, že prostě ať už ta legislativní podpora nebo zvýšená finanční podpora toho poradenství povede vlastně k tomu, že dojde i k zefektivnění českého vysokého školství a i jeho zkvalitnění. To je asi ta hlavní teze, od které bychom se odpíchli právě dál. Jinak ta studie bude dostupná online. My ji určitě poskytneme, jsme dohodnuti s paní Čalkovskou, poskytneme ji AVŠP, bude i na jejich stránkách, bude i na stránkách Friedrich Ebert Stiftung, a i na našich CSVŠ. Pak ještě ta studie vyjde i v tištěné podobě,
my máme pak záměr, že bychom ji pak rozdávali při těch akcích, kterých se budeme účastnit v rámci té poradenské komunity a podobně, takže bude i ta možnost ji získat pak v papírové podobě. To by bylo z mé strany asi vše. Jestli má ještě někdo nějaký dotaz, budeme velmi rádi, ještě máte poslední možnost se na něco zeptat nebo něco doplnit k tomu, co tady bylo řečeno. Vypadá to, že dotaz nebude, nevadí. Celý obsah workshopu nebo my ten obsah tohoto workshopu zpracujeme, jak jsem řekl, ty zásadní teze pak budou publikovány v rámci časopisu Universitas a najdete i nahrávku tohoto workshopu pak na našich webových stránkách. Za mě vám všem moc děkuji za pozornost, za to, že jste se zúčastnili, že jste tady diskutovali, že jste nám nabídli opět nové pohledy na celou oblast toho poradenství a i to, kterým bodům se pak dále věnovat. Doufáme, že nám zachováte přízeň a že se pak setkáme při některém dalším workshopu, meetingu nebo akci. Doufám, že tentokrát již live, že nás už absolutně nic nebude omezovat, aby jsme se zase svobodně stýkali. Ještě jednou bych chtěl poděkovat paní Čalkovské, paní Šolcové a všem členům AVŠP, že nám věnovali přízeň a že nám vlastně poskytli i ty zásadní informace, které pak byly důležité pro vznik té studie. Pak i nadaci Friedrich Ebert Stiftung, která poskytla finanční prostředky, aby to všechno mohlo vzniknout. A myslím, že nemluvím jenom za sebe, Míšo, děkujeme i svým kolegům a kolegyním, které tím, že převzali jiné úkoly, nám umožnili, aby jsme se tomuto tématu mohli intenzivněji věnovat. Všem vám moc děkuji a budu se těšit zase někdy na shledanou a doufám, že jsme vás moc nenudili. Děkujeme a přejeme hezké odpoledne. Ještě paní Matějková. Děkujeme. To byl potlesk, že děkujeme. Děkujeme. Fajn. Mějte se hezky. Na shledanou. Na shledanou. Na shledanou. Taky děkuji. Na shledanou.